Páteční lyžování, trošku jiné klimatické podmínky, pravda? Máme tady Adama, historická jízda na Pumě. Takže zase jinak než včera. Tak si to projeďme. Dalšího šanci na vleku. Lanovce. Kolegyně už vyčkává odjezdu domů. Já vidím tě pěkně, nerozumím ani slovo. Zdar, Gogoš. Dobré, ano. Proč máš přezdívku Gogoš? Tož to mě tak začali říkat, protože se jmenuji Gabriel. Aha. Ty jsi tady poprvé, že? Jo. Dobrý. A jo, je to dobrá. Znáš lepší kopce? No, tak někde v zahraničí, jo. Ty jsi byl i někde v zahraničí? Jo. Na Slovensku? Jo. V Itálii? Na. V Rakousku? Na. V Maďarsku? Nevím, asi ne. Asi ne. Co máš radši? Zimu nebo léto? To je asi tak na stejno. Na stejno. A nejoblíbenější tvůj sport je lyžování? Na fotbal asi. Fotbal. Fotbal. Hraješ v ostrožské lotě kopanou? Jo. Jak dlouho hraješ už? 5 roků. To je častý, myslím. No vidíš to, člověče, ale ty jsi teďka asi vynechal několik tréninků, když si tady lyžuješ. To bude špatné, ne? No, to bude mít špatnou formu na jaře. Jo? Asi. Aby tě trenér postavil vůbec. No, bude se snažit. Budeš se snažit? Jo. Tak to je paráda. A tvoje sestra taky lyžuje. A tvé sestry oblíbený sport je taky fotbal? Aha. Ne? Akvabely nebo co? A co já vím. Nesportuje? Ani ne. Ne. Čte knížky? Jo, většinou jenom čte. No. Chodí na diskotéky? No a je na Facebooku furt. Je furt na Facebooku? Jo. No. Víš, co tam tak dělá furt? Píše si s Galánem. Jo, s Galánem si píše. A neprozradil na ní až toho moc už? Ani ne. Ne, ne. Snad se nebude zlobit, když to uslyší a uvidí. Možná ne. Pojedeš příští rok? Jo. Určitě? Jo. Tak určitě jo. Jo. Tak to je paráda. A myslíš, že z vaší třídy pojedou všichni, nebo někdo nepojede? Vy budete sedmáci. Lukáš určitě nepojede. A proč by nejel? Že to neumí. Co neumí? No teď sem jezdí lidi, aby se to naučili. Takže si myslíš, že Lukáš nepojede? No. Snad všichni ostatní pojedou, ne? No snad jo. Tak jo, takže těšíme se na další rozhovor. No. Děkujeme. Jo. Skol. Skol. Tak to byl Gogoš Gabrielu. Výborně. Radši. Tak co, budem lyžovat nebo jdem na chalupu? Tak jedem. Hop. Na lyžích.
Já jsem tě, člověče, vůbec nestíhal. Takže Kolštejne z kol. Ludka. Loučíme se. Popa.